Takže lidi Tatrmis, a já vás zdravím u dalšího návodu na svátek. Tentokrát u návodu na svátek Midsummer Fire Festival. Midsummer Fire Festival je svátek ve Vovku s tématikou návratu teplých letních dnů, večerních oslav a radostných atmosfér. Je to jeden z mých nejoblíbenějších svátků ve hře a tímto videem se vám pokusím podat co možná nejpodrobnější návod k němu. Jako vždy, dole v popisu videa najdete rozkategorizovaný seznam témat s časovými rozpisy pro snadnější orientaci v návodu. Svátek probíhá v období od 21. června do 5. července, kdy končí v 10 hodin ráno. Ano, nabízí spoustu kosmetických předmětů, battle petů, hraček, achievementů a nabízí možnost zabít sezónního bose. Hlavní lokace se nachází ve městech Orgrimmar a Stormwind, ale také ve zbytku větších měst. Zároveň se odehrává i ve spoustě vesniček napříč celým světem. V průběhu svátku se splňují daily questy a regulérní questy, za které hráči dostávají goldy a předmět Burning Blossoms, hořící květiny, které slouží jako hlavní měna svátku. Hráči, kteří nejsou na maximálním levelu, také ze všech questů dostávají body zkušenosti, takže tento svátek je dobrá možnost, jak si expit nové postavy. Nejdříve se podíváme na novinky roku 2018. Tento rok toho moc nového pro svátek nepřinesl, jediné, čeho jsme se dočkali, je to, že kosa a pláště, které padají z bose, můžou dosáhnout item levelu až 880. Táboráky Midsummeru jsou nedílnou součástí tohoto svátku. Po celém světě byly rozmístěny táboráky, které vzdávají hold dané frakci. Každá frakce má své vlastní táboráky. Lidé chodí k těmto místům uctívat ohně jejich frakce a naopak hasit ohně nepřátelské frakce. Horďák, který například může dojít ke svému ohni a uctít ho, za což dostane 5 Burning Blossoms, ale pokud dojde uhasit oheň Aliance, dostane za to 10 Burning Blossoms. Nutno podotknout, že táborákové questy nejsou daily questy. Jakmile ho tedy splníte u jednoho táboráku, už ho nebudete moci znova u toho stejného táboráku splnit po dobu konání svátku. Questy se vždy na další rok resetují, takže následující Midsummer zase budete moci dělat všechny questy u táboráků. Vyjmenovávání lokací všech ohňů by zabralo příliš mnoho času, proto vás odkážu na hezky zpracované mapy, které naleznete na Wowheadu. Odkaz na mapy naleznete v popisu tohoto videa. Povíme si něco málo o buffech tohoto svátku. Pokud hráči hodí do táboráku jeden Burning Blossom, dostanou buff, který jim zvýší šanci na kritický zásah o 3% a při obdržení útoku od nepřítele je šance, že tento nepřítel obdrží menší ohnivé poškození. Takový menší reflekt. Jakoby to ještě nestačilo, pokud jste v zóně, kde momentálně hoří táborák vaší frakce, všichni hráči v této zóně dostanou buff, který dává vašim útokům a kouzlům šanci na vyslání ohně na váš cíl. Tento oheň způsobí menší bonusové poškození. A ještě navrch těmto dvěma buffům existuje další. U táboráku si můžete všimnout větších tyčí. Pokud na tyto tyče kliknete, začne se vaše postava točit. Jakmile se u tyče točíte, dostáváte buff, který zvětšuje množství obdržených expů o 10%. Trvá 3 minuty, ale každých 5 sekund se o 3 minuty navyšuje. Dohromady až na 1 hodinu. Všechny tyto buffy dohromady jsou dobrým důvodem, proč je Midsummer skvělý pro levelování nových postav. Dalším typem jsou táboráky hlavních měst. Hráči mohou zaletět do hlavních měst protější frakce a uhasit jejich velké táboráky. Tyto táboráky dávají daleko větší množství kytek a opět je můžete navštívit jenom jednou po dobu konání svátku. Aliance hasí táboráky ve městech Orgrimmar, Undercity, Thunderbluff a Silvermoon, zatímco Horda ve městech Exodar, Ironforge, Stormwind a Darnassus. Za každý uhašený oheň dostanete 25 kytek, za všechny 4 města tedy dohromady 100, což není vůbec málo. Pokud ve vašem hlavním městě odevzdáte 4 ohně z táboráků protější frakce, můžete obdržet speciální kosmetickou helmu v podobě ohnivé koruny. Přecházíme na questy v hlavních městech. U velkých stojanů najdete v hlavních městech ústřední místa konání svátků. Zde se nachází NPCčka, které vám prodají odměny za Burning Blossoms, ale také nabízí questy, které jinde nenajdete. První quest se jmenuje Incense for the Festival Scorchlings. Toto je velice jednoduchý quest, po jehož obdržení stačí zajít k jednomu z táboráků po světě, kde dáte malému ohnivému elementálovi palivo v podobě dřeva. Za quest obdržíte jednu květinu. Další questy zahrnují házení loučí. První quest se jmenuje Torch Tossing. Do inventáře obdržíte házecí louči, se kterou se musíte trefovat do roštů, které jsou označené šipkami. Tyto házecí questy jsou časově omezeny. Pro tento začáteční quest musíte zasáhnout 8 cílů do 45 sekund. Vaší odměnou bude 5 květin. Jakmile splníte tento úvodní quest, otevře se vám daily quest podobného typu. Tento je o něco složitější. Musíte totiž zasáhnout 20 cílů, ale dostanete na to pouze minutu a půl. Tento daily quest můžete samozřejmě plnit každý den a pokaždé za ně dostanete 5 květin. Dalším typem je žonglování loučí. Úvodní quest se nazývá Torch Catching. Hráči dostanou nezapálenou louči, kterou musí zapálit u velkého ohně.
Tuto zapálenou louči vyhodí před sebe a musí se pokusit ji chytit. Jakmile se jim podaří tuto louči chytit, opět vyletí jiným směrem. Tak to musí hráči za sebou několikrát louči chytit, tedy žonglovat. První quest po vás chce, abyste louči úspěšně 4x chytili. Za to dostanete 5 květin. Po splnění úvodního questu se vám stejně jako u házení loučí odemkne daily quest pro žonglování. Tento je opravdu poměrně složitý. Chce po vás, ať úspěšně chytíte 10 loučí v řadě, což může být menší výzva. I za tento daily quest můžete každý den dostat 5 květin. Další quest se nazývá Unusual Activity. Pro tento quest musíte zaletět na západní pobřeží Ashenvale, kde musíte zabíjet kultisty, dokud nespadne předmět Twilight Correspondence. Jakmile tento předmět získáte, musíte Totemic Beaconem, který dostanete ke questu, vyvolat průvodce Earthen Ring. Toto NPC vám dá návazný quest, ve kterém budete mít za úkol se přeměnit na kraba a zajít o něco severněji, abyste špehovali na nagy, které mají něco za lubem. Jakmile si vyslyšíte jejich konverzaci, znova vyvoláte průvodce, quest odevzdáte a vrátíte se zpět k osobě, u které jste dostali quest Unusual Activity. Tímto se vám otevře daily quest Striking Back pro postavy od levelu 22. V tomto questu se musíte vydat na různá místa světa, záleží na levelu, a zde vyvolat a zabít nebezpečného elementála. Odměnou za tento daily quest bude každý den 10 květin. Přecházíme na bosse tohoto svátku. Boss Midsummeru se nazývá Frostlord Ahun. Hráči se na něj mohou přihlásit přes Dungeon Finder už od levelu 20. Boss není vůbec složitý, při jeho začáteční fázi vyvolává vodní elementály, které musí hráči zabíjet, až dokud se Ahun nevynoří a začne na hráče útočit. Hráči musí Ahuna zabít, když je právě vynořený. Při prvním zabití Ahuna hráči obdrží questový předmět Shards of Ahun, který odevzdají Taurence poblíž a dostanou za to 20 květin a jeden ze dvou Midsummer Tabardů. Tento quest jde splnit pouze jednou a to na postavu, čili když je další rok zase další Midsummer, tento quest už nebudete moci znova splnit na té stejné postavě. Každý den za zabití Ahuna dostanete Bagel Satchel of Chilled Goods, který obsahuje 5 až 15 květin a máte šanci z něj obdržet jeden z zácnějších předmětů. Předměty, které padají, jsou jeden z 5 plášťů o item levelu až 880, recept pro profesi enchanting, transmogovou iluzi na zbraně s ledovým efektem, ice chip, což je battle pet takového mrazivého elementála, a asi nejvyhledávanější věc, Frost Scythe of Lord Ahun, což je Ahunova ledová kosa, která se dá transmogovat a vypadá velice hezky. A přecházíme na odměny svátku. Jak jsem mi říkal, v průběhu svátku si za získané květiny můžete kupovat různé kosmetické předměty, battle pety a hračky. Můžete si například koupit různé konzumovatelné předměty, jídlo je po 5 za 5 květin. Nejprve kosmetické předměty. Midsummerové roby za 100 květin, roby můžete použít a vaše postava začne dělat ohnivé tance. Dále Midsummerové šoldry za 100 květin a letní boty za 200 květin. Tyto boty můžete použít, čímž vám začnou hořet chodidla. Pokud máte na sobě všechny tři tyto předměty, máte plný midsummerový set. Další předmět je Helm of the Fire Festival, což je helma, která stojí 350 květin. Můžete si ji nasadit a použít, čímž si kleknete a lidé kolem vás mohou použít jako oheň pro cooking. Dále si můžete pořídit battle pety. Captured Flame, který obsahuje peta Spirit of Summer, což je ohnivá bludička za 350 květin, ohnivého pavouka také za 350 květin a ohnivého elementála opět za 350 květin. A dále hračky. Brazier of Dancing Flames, ohnivou tančící drenejku za 350 květin. Pokud na ní kliknete a dáte lomeno dance, stane se z vás také tančící drenaj. Tato hračka dokonce funguje jako oheň opět pro vaření. Burning Defender's Medallion za 500 květin, tento předmět vás promění na ohnivého elementála. Cozy Bonfire, což je větší táborák, který slouží jako oheň opět pro vaření, stojí 350 květin. A poslední hračka Set of Matches, tato hračka zapálí vaši postavu, ta poté začne křičet a pobíhat okolo, stojí 500 květin. Dále si můžete pořídit věci, které upgradeují vaše heirloomové předměty. Upgrade brnění, trinketu, štítu nebo jiné offhandy na level 90 za 350 květin, na level 100 za 600 květin a na level 110 také za 600 květin. A to by bylo opravdu vše pro toto video. Obrovsky vám děkuji za zhlédnutí, v komentářích mi určitě zanechte vaše oblíbené vzpomínky z tohoto svátku, anebo zdali ho máte rádi, zdali ho nemáte rádi, proč tomu tak je, proč tomu tak není. Já tento svátek naprosto miluji, je pro mě úplně úžasně atmosférický. A to je ode mě opravdu vše. Pokud se vám video líbilo, prosím dejte mu like, pokud se vám nelíbilo, dejte mu dislike. Pokud máte nějaké názory na má videa, jak pozitivní, tak negativní, prosím, zanechte mi je v sekci komentářů. A pokud se toužíte co nejdříve dozvědět o novém videu, dejte mi odběr. Do dalšího videa. Ahoj.